Ahoj, děti! Matýskou matematiku máme otevřenou na stránce, která je nadepsaná plná červená hvězdička a začneme prvním cvičením. Tato stránka je opakovací, proto prosím, všechno si přečtěte, vypracujte samostatně, přerušte video a až to budete mít hotové, tak se znovu sejdeme a porovnáme řešení. Tak prosím, Máme hotovo? Tak fajn. Slíbené řešení. Tak co jste nejdříve udělali? Přečetli jste si zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi. Napiš a počítej. Tak jdeme číslovní úlohu, tu první. Ela má čtyři oříšky. Ela jí dva oříšky. Tak to bylo přečtení. Otázka. Hmm, kolik ele zůstalo oříšků? Odpověď, až to vypočítáme. A teďka psát. Teď to bude napsaní víc. Nejdříve znázornění. Čtyři oříšky, jeden, dva, tři, čtyři kolečka. Jíme, to znamená, že nám bude ubývat, budeme očítat, takže budeme škrtat. Jeden oříšek, druhý oříšek. Příklad: čtyři bez, ona jí a škrtáme dva oříšky, rovná se dva. Čili čtyři vezdou, rovná se dvě. Eee, kolik zůstalo ele oříšku? Ele, zůstaly dva oříšky. Tak to máme první slovní úlohu a teď tu druhou. Nejdříve číst. Olo, máme dva nebo dvě vrány a tři vrabce. Otázka, kolik máme ptáků dohromady a teďka znázornění. Takže ty vrány dvě, vrabci tři, takže přidáváme jiná kolečka, tady plná a chceme dohromady takže to je sčítání, přidáváme a, nebo plus, 2 a 3 rovná se 5. Máme 5 ptáčků. Tak, takhle jste to vy, vyřešili. No to je skvělý, to je skvělý, takže umíte už řešit slovní úlohy.